12 koncertů kapel nebo sólových interpretů a 8 filmových projekcí pod širým nebem. Takové bude letošní vsetínské kulturní léto, které startuje už příští čtvrtek na Dolním náměstí. Pořadatelem akcí je Místní dům kultury a město Vsetín. Začínáme v červnu, a to 2. června, koncertem Ivana Hlase. A pak budeme pokračovat dál, červenec, srpen až do 1. září, s tím, že v červenci se přidá ještě letní kino. Koncerty začínají vždy v 19 hodin a letní kino od července bude začínat 21.30. Program vsetínského kulturního léta nabídne 9. června písničkářku Beatu Boček, 16. června kapelu Květy a 30. června domácí Darebant. Chybět nebudou ani další známí interpreti. Kamča Poloniová a Daniel Jakubík, Lucka Redlová a Garde s novou deskou a například Gimpleři nebo Rock and Rollers. Jeden z prvních koncertů bude mít na Vsetíně kapela Few Flowers z Valašské Polanky, která hraje soul, R&B a pop. Koncerty jsou zdarma v pěkném prostředí Dolního náměstí na novém pódiu. Lidi si můžou sednout, jak jsou zvyklí, na schody pod knihovnou a připravujeme určitě i občerstvení. V případě nepříznivého počasí při koncertech kapel, které jedou ve šňůře po celém Česku, je připravena mokrá varianta v malém sále Domu kultury. Ostatní programy se budou konat jen za příznivého počasí.